Nacházíme se v novém horském hotelu Štoupovka a na horské bouvě Dvoračky v Rokynci nad Jizerou. My tady už působíme od roku 92. Nový hotel jsme dokončili podle pana architekta, pana inženýra Dobeše. Ten se inspiroval bývalou labskou boudou. Takže tohle se podobá spíš labské boudě z 60. let, ještě tenkrát, než vyhořela, pak postavili to betonové monstrum. Takže se starou Štoupovkou to... Já ji pamatuju samozřejmě jenom z obrázku, což byla taková nevzhledná starý stavení budova. My jsme byli Štumpovi a tam to byla majitelka paní Půhoná. No, tak to byla jako Dvoračka a jako dole ještě byly dva domy, tak jako všechno dohromady byly Dvoračky. Jo. To je Dvoračka, která ještě stojí teď. To je náš dům. To byl náš dům, takhle vpravo. Ten, co shořel. Jmenuji se Kristina Bartoničková, rozená Štumpová. A pocházím ze Dvoraček. Tam jsem se narodila v roce 1933. V takovémhle stavu to tatínek koupil v roce 1927. Nejdřív opravil tuhle stranu a tohle je fotka z roku 1936, poslední den před zbouráním toho starého. Tady to jsem já, jako tříletá vlastně. Jako dětství jsem prožila hodně v hotelu na Dvoračce u paní Půhoný, to byla majitelka Dvoračky. Tam mě hýčka, protože oni neměli děti, tak jako jsem tam chodila denně na návštěvu. Tolik moc se nevařil, protože to bylo hlavně ubytování v pokojičku. No a ty hosti, těch 20 hostů, to bylo dost, protože v létě bylo to hospodářství, to sušení sena. A hlavně prodávalo se mlíko pod máslí, chleba s máslem. Prostě už před válkou jezdili Pražáci k nám, jako kdo měl jako neměl peníze na takovýto dražší ubytování, tak se ubytoval u nás. Protože takový ty bohatší lidi jezdili na Dvoračku, že jo. A pak za války ty pražský studenti k nám jezdili v zimě lyžovat i když neměli propustku, tak tatínek je ubytoval bez ty propustky a oni byli rádi, že mohli jezdit na Dvoračky. No tak znárodnili to všechno v 48. Tu i ta Dvoračka, ta paní Půhona se pak odstěhovala a prostě měli to krkonošský hotel. Jak Dvoračku, tak bylo to spojený. Náš teda dům a velká Dvoračka. A když jsme to teda měli dostat zpátky v tom 90. roce, tak to vyhořelo. Prostě neupatrností lehlo popelem. Postavili jsme to na stejném místě, co vstávala stará Štoupovka. Ale určitě ta stavba je mnohem větší, než bývala. Protože předtím to mělo kapacitu, nevím, 30 lůžek. Bylo tam hlavně, bylo to jako hospodářské stavení, takže tam byl dobytek a myslím si, že to tak třikrát větší. No samozřejmě vevnitř část je bez betonu,
ale všechny ty interiéry jsou obložený dřevem a i zvenku, jak to vypadá, tak podobně vypadají i ty pokojíky vevnitř. Prostě, aby to sem pasovalo do té krkonošské krajiny, horský styl. Máme teda 90% je Čechů, to zůstalo. Vodka 40. Teď je hodně velký zájem z polské strany, což nás překvapilo. A ty návštěvníci, jako jezdí k nám stálí klienti, co jezdí na starou boudu, tak jezdí teď na novou. Protože jsou samozřejmě zvědaví, jak to tady vypadá, jak to funguje. A hlavně je to nový, že jo, tak ta zvědavost tady určitě je. A jsme hned. Protože nechoď nikam. Máme 21 pokojů, ty jsou dvoužkové, s možností jedné a dvou přistýlek a 4 rodinné apartmány. Samozřejmě v podkroví jsou byty, majitele. Chtěli jsme ještě letos dokončit vlastně v tom suterénu, dodělat saunu, výřivku, wellness a bicentrum. To, aby fungovalo na 100%. Ale jestli se nám to podaří, už ví, podle financí a tak. We'll be right back.